Zajímavým projektem se rozhodli františkolázeňští zastupitelé oživit okolí známého rybníka Amerika. Za téměř 28 milionů zde vznikla naučná stezka s expozicí zvířat. Dotace z ropu přitom tvořily celých 92,5%, to je skoro 26 milionů korun. Probíhaly klasické stavební práce, takže se to vyčistilo. Nějaký nevhodný nebo starý stromy se pokácely, ale nebylo to zase v takovém rozsahu. A profil se měnil hlavně rybníčkem a novým potokem, který vychází z rybníka. A dál se měnily profily, se jenom přizpůsobovaly cestám, aby to tady bylo pohodlný, pokud možno bezbariérový. Celý koncept vychází z názvu rybníka a proto zde bude vysázeno arboretum s americkými druhy dřevin, jako jsou javory, červené a stříbrné. Pro děti budou atraktivní zejména voliéry a expozice zvířat. Uvidí zde různé jelenovité druhy, lamy, mívala, kachny nebo sovice. V zookoutku bude celoroční provoz. Dle klimatických podmínek jsem určitě. S expozicí zvířat souvisí vybudování provozní budovy, kde najdou zázemí ošetřovatelé a zaměstnanci. Ta bude vytápěna a v případě mrazu sem bude možné zvířata přemístit. V objektu se bude dále nacházet sklad krmiv a porodna. V druhé menší budově jsou připraveny stáje. Územím bude procházet více než kilometr dlouhá naučná stezka. Na ní budou informační tabule s popisem jednotlivých míst. Grafickou podobu vtiskne celému areálu Pavel Cupák. Symbolika přitom vychází z indiánského umění. Jsou tady piknikové stoly se sezením, jsou tady lavice, infosystém, rozcestníky a to všechno vlastně děleno s výtvarným pojetím Jižní Ameriky. Masivní dubové prvky dětského hřiště působí bezpečným dojmem, ale jak se tyto atypické objekty poperou s přísnou evropskou legislativou? Zrovna dneska tady kontrola byla, takže jsme to dávali tak nějak dohromady, aby to moje výtvarné pojetí a normy Evropské unie zaplať pánu za Evropu, tak aby jsme se do nich vešli, takže jsme to dávali tak nějak dohromady, aby jsme se potkali na tom prostředku, kde je to snestelný pro mě jako výtvarníka a pro ně jako úředníka. Zajímavé je masivní pítko, které bude sloužit pro osvěžení. Jeho váha je úctyhodných 1500 kg. To v podstatě převzaný z rituální nádobky starých Aztéků, který s tím vykuřovali démony, což bylo asi 10 cm keramická plastika, ale tohle je kamen Labradorite Black a je to z toho vyroben. Na místě původní expozice zvířat se nyní buduje veřejné přírodní sportoviště pro dospělé. I zde se tvůrci projektu snažili udržet přírodní ráz. Důležitou informací je fakt, že všechna prostranství budou přístupná zdarma. Vstup je volný a je to, myslím, i podmínka dotačního vkladu Evropské unie, že je to nezisková záležitost. Součástí projektu je také 14-metrové vyhlídkové molo na rybníku Amerika.